Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači. Po 19. hodině vás vítám a doufám, že s naším programem, který bude hodně nutný a hodně výživný dnes, se trváte i po zbytek jeho doby trvání. V dnešním programu se totiž podíváme na aktuality boje proti odvádění zisků z české vody na účty cizáckých korporací. Jaké čachry s vodou se děly v Chrudimi, kde mají 100 let staré potrubí z Rakouska-Uherska? Proč je vodárna na Kladensku a Mělnicku na suchu, tedy bez zisku a 100 milionových dotací, ale přesto 140 tisíc obyvatel v regionu platí za předraženou vodu? Jak proběhl soud v moravské metropoli, který zdejší soudkyně zakázala televiznímu štábu natáčet? Tak to probíhá demokracie u české justice. Dozvíte se v dnešním pořadu. Zabilancujeme ale i nad dnešní letní sezónou. Léto totiž přineslo do Česka více intenzivnějších srážek a zdá se, že na většině území deště půdu svlažily, alespoň ve vrchních patrech. Odborníci z týmu Intersucho na Twitteru dokonce z části v žertu vyhlásili dovolenou, protože po 6 letech pronikla vláha do hloubky zhruba 1 metru. Necháváme tedy 500leté sucho za sebou, anebo pouze získáváme čas, abychom se líp než dosud připravili na to, že voda bude chybět i dál. A já už tu vítám dnes ekonoma zakladatele nadačního fondu Pravda o vodě a odborníka na praktiky koncernů a nájezdníků, inženýra Radka Novotného. Pane Novotný, vítejte, hezký večer. Hezký večer, já děkuju za pozvání. Já bych chtěl ještě v této souvislosti povzbudit naše posluchače, pokud máte třeba nějaké postřehy, komentáře, doplnění k tomu, co budeme probírat, anebo třeba i co se týče obecně, všeobecně kolem vody, tak prosím, nestyďte se, nebojte se a komentujte pod pořadem, pod naším pořadem na kanále YouTube. Samozřejmě nás prosím lajkujte, ať se tento pořad dostane i mezi více lidí, sdílejte, ale budeme samozřejmě rádi za vaše jakékoliv komentáře, i třeba z vašeho města, z vašeho teritoria, z vašeho rajonu, z vašeho města, kraje, kde třeba víte o nějakých záležitostech kolem vodárny ve vašem městě, tak pište do komentářů pod tento pořad na kanále YouTube a my se samozřejmě pokusíme v příštích pořadech s Radkem Novotným vaše otázky zodpovědět a věnovat se jim, analyzovat. Nicméně na začátku pořadu zareagujeme na dotazy našich posluchačů s Chrudimi. To jsou právě posluchači, kteří nás kontaktovali ohledně města Chrudim v rámci dnešního léta. Bohužel se to tak trošku pozdrželo v rámci voleb, které jsme teď měli, ale to nevadí, máme už konečně povol. Takže se můžeme věnovat konečně i normálním věcem. Tam se totiž v Chrudimi poslední komunální volby, tedy v roce 2018, stalo ústředním tématem vrácení zisků z vody zpět do správy města. Vedení Chrudimi si totiž nechalo schválit zastupitelstvem jména 3 kandidátů na neobsazený post v představenstvu vodovodů a kanalizací Chrudim. Zareagovalo tak už na druhé nezvolení chrudimského starosty Františka Pilného z hnutí ANO do představenstva této firmy, kde je Chrudim největším akcionářem. Nakonec byl do toho představenstva společnosti VAK Chrudim kooptovaný, řekněme, místostarosta Chrudimi Petr Lichtenberg, Chrudimáci, a předsedou představenstva VAKu Chrudim je Miroslav Krčil, nezávislý za ČSSD, který je zároveň starostou Hlinska. Můžete, pane Novotný, v kostce vysvětlit, o co v té Chrudimi vlastně šlo? Tam je to dané v souvislosti s nějakou historií, kterou v sobou přineslo to, co se v Chrudimi stalo, to znamená, že byl realizován nějaký systém, který znamená, že se zprivatizovaly zisky a zestátnily náklady. To znamená, uzavřeli se smlouvy o provozování a pozor, to si lidé už tolik nepamatují, uzavíralo tyto smlouvy a to vyvedení těch zisků plus zbavení VAKu Chrudim možnosti čerpání dotací, za to jsou odpovědní politici města Chrudim a politici města Hlinska především. Jo? Kdy na straně Chrudimi to byla ODS, včera v čele s panem Libím a pan, no, myslím, že na staré Hlinska byl pan Vokáč, teď nevím za jakou politickou stranu, kteří tam řádově 3 roky, 2 roky různě kooperovali, připravovali
A prostě nakonec to došlo k tomu, že prostě došlo k tomu, že se uzavřela tato smlouva, která prostě je především výhodná pro soukromý subjekt, a ne pro lidi. Takže jedna věc, kterou je třeba teď rovnou na to říct, že to, že Chrudim nemá nebo neměl zastoupení vůbec žádné ve vedení, není nějaká revolta malých obcí ve smyslu tom, že by to byl nějaký velký politický boj, ale tam je zakotvená obrovská nedůvěra vůči tomu, že tato města někdy budou myslet to, co říkají nahlas v době voleb, hlavně v době voleb, nebo města jak města, ale ti politici vážně. Já se nedivím, protože opravdu historicky jsem Chrudim dlouho léta bránil. Tam byl starostou v Hezmanovém městě pan Výborný, bývalý ministr obrany. Několikrát jsme se sešli, měl velmi dobrého místostarostu a když jsem viděl ty jako nechutné šachy kolem toho, jak se přerozdělovaly funkce, jak se postupně lidi, kteří bránili tu vodárnu, zbavovali pozic, aby tam mohli naskladčit lidi, kteří potom s tím budou souhlasit. A nakonec se to tak, kdyby jim podařilo, tak prostě nedivím se, že tam je nedůvěra měst, malých měst, obcí vůči těmto dvou a že jsou tam velmi opatrní na to, co se děje, i když z druhé strany, a to je to B, které chci říct, já jsem v kontaktu s některými lidmi, s Chrudimi, z Hermanova, z Městce a z dalších z toho regionu, i s některými politickými stranami, tam asi nejaktivněji v tomhle vystupovalo hnutí Pirátů nebo strana Pirátů. A vím, že ti lidé to myslí správně, že jenom že ta nedůvěra je tam prostě oprávněná. Takže to, že nebyl někdo poprvé zvolen, to bylo dano opravdu, si myslím, že především tím, že ti lidi nechcou, aby tam znovu nastoupil někdo, kdo bude sice vykládat, že vodu chce vrátit do rukou českých, ale pak uzavře nějakou další kooperující smlouvu, což se na rovinu děje na Severní Moravě, se to připravuje tady na Ostravsku, což se děje na Sokolovsku, což se děje na Olomoucku. To znamená, ti politici, teď to řeknu bez toho, že bych to myslel s jakoukoliv omluvou, s plnou pusou, plnou hubou keců o vodě, vykládají věci ve smyslu vracíme vodu, ale reálně kooperují v tom systému dál jenom s upravenýma smlouvama. Jo? Takže... To znamená, že ty smlouvy nevýhodné, které byly uzavřené před 10-15 lety, tak teď se budou prodlužovat v mnohých regionech, jak jste dnes právě třeba Sokolovsko, Olomoucko. To, co jsem říkal, tak oni se prodlouží, oni samozřejmě už nebudou tak drastické, už tam nebude to, že koncern vyinkasuje 100 milionů a vodárna městská 10 milionů, a prostě nikdo to nebude řešit a každý bude říkat, no to někdo blbě uzavřel a nic se neděje. Rozumím. Už nebudou mlaskat, budou jenom... Ano, já vždycky říkám tak. Jasně, teď už já jsem na tohleto, když si řekl, to je v podstatě, pokud s tímto souhlasíte, tak vy víte, že ten člověk znásilňuje vaši dceru a dělal to každý den a teď vám slíbil, že už to bude dělat jenom za 3 dny. Jo? Ano. Znamená, to si moc ta dcera nepomůže, ale vy budete mít pocit, že jste něco udělal. Nebo tak, vy budete říkat, že jste s tím něco udělal a vy byste především měli jít na policii a oznámit, že vám tu dceru někdo znásilňuje. Jo? Což si myslím, že ty vodárny jsou dceřiné společnosti těch měst a obcí. A leckdy opravdu ten systém, jak to bylo zavedeno, bylo podle mě znásilnění. To se jinak říct nedá. Jako a abychom se ale vrátili zpět k té Chrudimi a příliš to jaksi nerozšiřovali na celou republiku, protože my se potom zápětí dostaneme k Brnu, my se potom dostaneme ke Kladnu, k Mělnici a tak dále, abychom doprobrali právě tu Chrudim. Tak to bych se chtěl právě tomu věnovat z pozice těch Pirátů a dalších politiků, protože někteří politici právě tvrdili to, že akcionáři Vaku Chrudim nechtěli, aby jim starosta František Pilný viděl pod prsty. Navíc František Pilný upozorňoval, že smlouva s rakouským investorem, uzavřená v roce 2006, to je právě jedna z těch smluv nevýhodných, uzavřených před 10, 15, 20 lety, je špatná ta smlouva, protože znevýhodňuje města a obce na Chrudimsku. Platnost té smlouvy mimochodem vyprší až v roce 2030 s tím rakouským investorem VS Chrudim akciová společnost. Co je předmětem té smlouvy mezi Vakem Chrudim a rakouským investorem VS Chrudim akciová společnost? V čem je ta smlouva nevýhodná? Na opět klasický scénář vytahování zisků na zahraniční účet, tentokrát Rakušanům. Dívejte se, ten princip je pořád stejný. To je takzvaný provozní model, já tomu říkám provozní tunel. U Rakušanů se dá říct, že na rozdíl od francouzských kolegů a předtím možná ještě i Anglian Water, když to si myslím, že teď nemůžu už posoudit, to je jedno,
Ty podmínky jsou, řekl bych, o něco korektnější, ale pořád je to stejný systém. Na městech zůstane infrastruktura města jako akciová společnost, podnikající tím, že vlastní infrastrukturu a tu pronajímá, prostě jsou povinny do té infrastruktury investovat neskutečné peníze, aby ji vůbec udrželi v chodu. A provozovatel, to znamená ten, kdo si jak kdyby ty trubky pronajme a má lidi, kteří vám z těch trubek pumpují vodu, tak ten vydělává. A tenhle režim rozděl a panuj, kde je to nelogické, protože od studny a od vody oddělím ten prodej vody, což je velmi chytré, ale ne pro nás výhodné, tak prostě to normální člověk neudělá. Když budu mít studnu na zahradu, tak přece si k tomu nepostavím cizince, který mi bude z té mojí studny pumpovat moji vodu a mě je za to kasírovat. Jo? A pak mi řekne, když je sucho, řekne, vykopej další studnu, já ti budu vodu prodávat dál, anebo když je ta voda kontaminovaná, tak mi řekne, no tak musíš postavit nějakou čistírnu nebo něco, protože to je investice, to mě nezajímá. A já ti zase tu vodu budu prodávat. Jo? Takže tyhle ty smlouvy se uzavíraly od roku 1997 nebo 1996, to začalo v Plzni, pak to bylo v Olomouci, ve Zlíně, v dalších regionech, v Kladně, v Hradci, v Pardubicích, v Prostějově. A tohle je princip oddělení zisku od nákladu. Zisk do soukromých rukou, náklady do rukou měst a obcí. A tohle bylo uzavřeno i v Chrudimi, s tím, že všude se slibovali, že to neohrožuje dotace a samozřejmě Evropská unie na to řekla, prosím vás, vy jste blázni, vy rozhazujete peníze do zahraničí a současně stojíte s nataženou rukou a říkáte, dejte nám peníze na investice. Jasně. No takže řekla, do tohle my zisky koncernu financovat nebudeme. Vy jste zmínil totiž to potrubí, které si pronajeli. Investoval VAK Chrudim do vodovodní infrastruktury Chrudimi, protože vodárenská síť v Chrudimi mnohde pochází ještě z Rakouska-Uherska, je stará více než 100 let. Což není tedy jenom v Chrudimi, je to v hodně oblastech. Pro představu, rozsah ztrát ve vodovodní soustavě v Chrudimi dosahuje až 20% vody, to znamená pětina vody unikne díky děravému netěsnícímu potrubí pryč prostě do podzemí. Prostě vodovodní síť už dávno dosloužila i za hranicí své životnosti. Neinvestuje se do ní, zatímco VAK Chrudim prý masivně investuje do mnohem mladší infrastruktury v Hlinsku. Připomeňme, že předsedou představenstva VAK Chrudim je Miroslav Krčil, který je starostou právě z Hlinska. Hovoří se o úlitbě hlineckému starostovi za jeho loajálnost ke smlouvě s rakouským investorem, ze kterého plynou do zahraničí mnohamilionové zisky. Je takovéto podezření, myslíte, na místě? Jasně. Jako dívejte, já teď nemůžu říct tento konkrétní případ, že bych řekl stoprocentně, protože tam neznám ten detail, ale znám to z jiných regionů. Tímhle se nejvíc kšeftovalo, když si chtěl koncern koupit prostě nebo nájezdníci koncernu, když si chtěli koupit starosty, tak udělali co? Řekli, podívejte se, my vyčleníme 700 milionů na investice, pozor, ne vlastních, to vám pak vysvětlím, a přednostně vám budeme investovat, ale musíte zvednout ruku pro ten provozní model. To znamená, ten starosta byl v takové situaci, kdy říkal, tyhle, to je pěkná lumpárna, ale když to neudělám, tak u nás tady ta kanalizace nebude, nebo něco podobného. A udělá to nějaký jiný starosta, který prostě bude méně korektní. Jo? Takže tohle vím, že ve Zlínsku se uzavíraly smlouvy o finančním účelovém plnění. Podle mě to je úplatek za hlasování, který je brutálně potom započten do ceny vody. To znamená, to je ten důvod, co vám říkám, že v okamžiku, kdybychom tyto smlouvy, kdybych tady prostě cizinci nebyli, vždycky bude rozdělování investic podle nějakých priorit. Jo? Ti, co jsou u těch peněžních toků, tak ti by měli rozhodovat samozřejmě prioritně podle potřeb té vodárenské soustavy, to jste naznačil, a druhotně samozřejmě třeba podle počtu lidí. A teď se nám do toho vždycky vlomí ta politika, která, když je tam jenom politika, tak prostě ano, v tu chvíli, kdy bude u vlády ano, tak budou tam, kde jsou ano, tak když tam bude ČSSD, tak budou ty investice prioritně, kde je ČSSD, a když tam bude ODS, tak tam, kde je ODS. S tím fyzicky nic nenaděláme. Pokud tam budou rozumní lidé, tak to nebude ale řešeno za každou cenu, tak, ale bude to řešeno nějak systematicky a bacha, během 12 let se nám tyto tři politické strany otočí a zainvestuje se vlastně všude, když to přeženu teďka. Jo, to berte prostě s nadhledem, ale myslím, že je rozumíte, co tím chci říct. Ale v okamžiku, kdy to celé má v rukou zahraniční koncern, tak jsme se nezbavili tady toho politického kolotoče a téhle možné politické korupce.
A samozřejmě ten koncern z toho, on přišel podnikat na té vodě, vydělat na té vodě, a když ví, že ti politici jsou k tomuhle tomu náchylní, tak s těmi politiky prostě touto formou pracuje. Protože pro něho je to co? Biznis a kšeft a samozřejmě výhodný kšeft. Takže teď jsem, myslím, odpověděl na dvě otázky. Jestli je to možné, ano, je to možné. A v okamžiku, kdy jsem na začátku říkal, že v uzavření té smlouvy mezi Rakušáky a Vlakem Chrudim byla ODSka a pak pan Vokač s Chrudimi, teda z toho druhého města, ty jsem to zapomněl, z Zlínska, tak si myslím, že teď jste trefil hřebíček na hlavičku. Nemám v tomu jako materiál, abych byl schopen, nevidím do zápisu z jednání představenstva, tyhle ty materiály nemám, ale ta situace tomu prostě hodně nasvědčuje. Máme tu tedy monopol starostů Hlinska, Luže, Heřmanova městce s rakouským investorem firmu VS Chrudim akciová společnost, kdy reálně hrozí, že smlouva bude prodloužena i po roce 2030. Chrudimáci platí vysoké vodné a stočné, ale navíc Vak Chrudim si díky tomu nemůže sáhnout na ty dotace, na které by měl nárok. O tom jsme se už nesčetněkrát mnohokrát bavili v našich pořadech předtím a o tom právě také hovořil pirátský zastupitel Chrudimi Daniel Lebduška. Vznikají tady všechny důvody pro to, aby město Chrudim odstoupilo od té zabetonované smlouvy s Rakušany, abychom to tady pomalu uzavírali. Já bych, prosím vás, já bych nerozděloval ty lidi na Hlinsko, Heřmanův městec, Luže a Chrudim. Já jenom, že jste zmínil právě ten Heřmanův městec, tak ano, jsem se to chtěl dotknout. Ale já říkám, že tyhle ti všichni, jsou vlastně v podstatě všichni ze stejných partají. Jo? Všude najdete v těch městech sociální demokraty, ano, najdete tam všude piráty, najdete tam... Já jsem strašně překvapený, že prostě si hrajeme na konflikové války, to znamená, vy jste z této ulice, já jsem z této ulice a já po vás budu střílet a nebudu se schopen s váma domluvit. To je prostě nesmysl, který tady ukazuje, že politická kultura této země je úplně v čudu, protože oni místo, aby řešili problém v zájmu lidí a v zájmu té infrastruktury a zájmu budoucích generací, tak se dohadují o tom, kdo teď z toho co nejvíc urve. A nejvíc z toho samozřejmě skončí kde? V soukromých rukách. To znamená, oni se musí dohodnout mezi sebou. A jestliže Piráti sedí v Heřmanově, jakože myslím, že sedí i v Heřmanově městci, sedí v Chrudimi a sedí v Hlinsku, tak by měli být, dejme tomu, prosím, já říkám Piráti, ale to je úplně jedno, jestli jsou to Piráti, ano, SPD nebo kdokoliv. Rozumně lidi by si měli sednout mezi sebou a říct, prosím vás, udělala se tu nehorazná chyba a jediná šance je, že my se domluvíme a prostě za prvé rozklíčujeme, kdo tu chybu spáchal, jestli to nejde rozvázat, protože pokud to je uzavřeno na základě nějakých podvodných informací nebo nedostatečných nebo falešných znaleckých posudků, tak jste strašně blízko tomu, že doložíte, že to je podvod, že to je nějaká trestná činnost. A v okamžiku, kdy je to navázáno na tuhle tu skutečnost, tak politika už nehraje roli. V tu chvíli prostě smlouvy jsou neplatné a přicházíme k tomu, že to dostáváme zpět a rozhodujeme potom o tom, že se prioritně bude investovat do toho, co nejvíc hoří a potom, co je třeba nejvíc z hlediska té vodárenské infrastruktury. Jo. A toto není jenom pro Chrudim, toto platí obecně pro celou republiku. Politiky tam budeme mít vždycky, problém s politiky bude vždycky, ale jestliže volíme, ty politici kurník zastupují nás, oni nezastupují svoje partaje, nějaké mafiánské skupinky, které si prostě z toho dělají nějaký biznis a už vůbec ne prostě nějaké oligarchy, kteří si je tam jako dominanty investují a rozhodně by neměli zastupovat koncerny, jo? Což jako evidentně v některých regionech funguje. Vy jste zmiňoval ano, tak tam je třeba člověk v tom Hlinsku starosta, který mluví rozumně. Jo? Mi se líbí, co říká, já v jeho případě s ním absolutně souhlasím. Dokonce v mnoha případech souhlasím s panem Brabcem z ano. No ale rozhodně nesouhlasím s panem Faltinkem, který prostě je odpovědný za to, co se stalo v Prostějově a k tomu se časem dostaneme. To znamená, vidíte, že to není o stranách, ale o lidech. Ano, to znamená, abychom to ještě před píchničkou uzavřeli tu Chrudim a vypravili se potom do moravské metropole. Takže jak tedy hodnotíte ten výsledek, kdy do představenstva Vaku Chrudim nakonec nebyl zvolený František Pilný z hnutí ANO, tady jsme teď zmiňovali starosta Chrudimi, ale místo starosta Chrudimi Petr Lichtenberg z Chrudimáků, kterého Pilný ke kandidatuře přemluvil. Je to pozitivní signál? Myslíte, že Petr Lichtenberg dokáže hájit barvy Chrudimi před žraloky, řekněme, hájící smlouvu
smlouvu s Rakušany, konkrétně s firmou VS Chrudim akciová společnost? Já myslím, že to je jediný odpověď správná na to je, ukáže to velmi rychle čas. A ukáže to velmi rychle čas v tom smyslu, jestli osobnost tohoto člověka bude schopná, a pokud tam byl, jako kdyby vložen, jo, pokud je tam člověk s Chrudimi, tak je úplně jedno, jestli jste tam vy nebo já, pokud jsme ze stejného města a jsme z vedení toho města, protože my dva si to všechno spolu řekneme. To znamená, pan Pilný, když mu to neschválili a dal tam někoho za sebe, tak tam určitě nedal hlupáka. A teď je otázka spíš, řekl bych, politického a lidského potenciálu těch lidí, kteří teď sedí v tom představenstvu, jestli ti lidi mají taky koule, jo? To řeknu takhle, ale tomu každý rozumí, když to řeknu takhle divoce do toho rádia, tak myslím, že každý ví, co to znamená, že ti lidi mají nějakou osobní statečnost, odvahu, jsou rozhodní a ne, že si tam sednou na 4 roky a budou říkat, no je uzavřená smlouva, ono se nedá nic dělat. Takových lidí bezpohlavních tam máme spoustu v těch urárnách a proto se děje to, co se děje. Jo? Odborník na praktiky koncernů a nájezdníků, ekonom a zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte naše programy, od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce se podíváme do Brna, do Moravské metropole a do soudu, který nedávno přes více než měsícem probíhal. Zůstaňte s námi, dozvíte se víc po písničce. Hezký večer. Máme po písničce, vítáme vás tu opět zpátky na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou na dnešním vysíláním Svobodného vysílače provází ekonom a zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný, který zůstává stále naším hostem. Vy prosím komentujte, pokud máte nějaké připomínky, pokud máte i třeba otázky, podněty, kterým bychom se mohli třeba v příštích pořadech věnovat. Lajkujte tento pořad, prosím, komentujte, budeme rádi, budeme se věnovat samozřejmě tomu i příště. Probrali jsme situaci v Chrudimi v minulém vstupu, která jakoby kopírovala situaci v mnohých dalších podárnách v některých měst v rámci toho provozního modelu, respektive provozního tunelu, pouze s přebarvením jmen, barev a adresů za politické strany a hnutí. Jinak ten základ je mnohde naprosto stejný, zisky z vody se vytahují do zahraničí. Ale pojďme na další část, a to do Brna, do Moravské metropole. 15 let se na Krajském soudu v Brně soudí protiprávní jednání realizující evidentní tunel městské vodárny. To potvrzují jak znalecké posudky, tak důkazy a dokonce i státní zastupitelství. V této souvislosti proběhl na konci srpna soud. Nech se i prozradíme, jak ten samotný soud probíhal. Poprosím vás, Radku, telegraficky o zhodnocení současného stavu nebo současné situace. Takže soud, který probíhá, on probíhá na Brně, na Krajském soudě v Brně a týká se to vodovodu kanalizace Prostějov. Taky nechápu, proč to neprobíhá na Krajském soudě v Olomouci, jo? Když se jedná o Prostějov, který spadá pod Olomoucko. Je to dané asi nějakým sídlem společnosti, jo? Teď, jasně, kde je zapsané sídlo společnosti. Jasně, to mě zmátlo, to se omlouvám. Tak. Dívejte se, ten soud, který proběhl v Brně, je svým způsobem rarita českého práva, protože se bavíme o něčem tak zásadním, jako je rozhodování o stavu společnosti, která vlastní prostředky k tomu, aby zásobovala ve veřejném zájmu, řeknu teďka, nevím, 100 tisíc, možná 140 tisíc obyvatel, a ten soud trvá 15 let. Ten soud je o tom, že z té vodárny bylo na základě nepravdivých informací zmanipulovaných starostů a akcionářů v podstatě protiprávně já nevím, kdo řekl slušně, mě napadají jenom slova, které nemůžu použít. Já myslím, že je klidně u nás můžete použít slova, které byste normálně použít nemohl v médiích, vy si najít prostě nehrajeme. Jo, pan Kopecký to krásně říkal, obrovský nevěstinec, jo, všimněte si, že říkám nevěstinec, nikoli v bordel, protože takové slovo jako bordel mi stud brání vypustit z úst. To je už jsou lidé vůči tomu slovu bordel imunní, tak trošku musíme vymyslet nějaké ekvivalenty a eufemizmy. Obrovský nevěstinec. Kdy prostě akcionáři, starostové přišli na valnou hromadu, představenstvo jim řeklo, když to uzavřete, dostaneme dotace, voda bude růst dalších 30 let o inflaci, všechno bude vyřešeno, když nebude, přebere to někdo, kdo prostě to všechno umí, bude to vynikající. A vy vlastně stojíte a říkáte si, chodník, když já to nejsem schopen zajistit, já jako nevím, dotace neumím úplně, to by možná mohlo, ale neumím to tolik. Jasně, inflaci nemůžu garantovat, mi vlastně nezbývá nic jiného, než hlasovat pro. Jo? Takže touto formou oni zmanipulovali ty starosty do toho,
že jim tohle řekli a předložili jim ještě k tomu nepravdivý znalecký posudek, který jim tvrdil, že to je všechno fantastické, růžové, všechno bude fungovat a všechno je to OK. Ten soud, když začal, tak soudkyně si nechala vypracovat jeden znalecký posudek, následně druhý znalecký posudek, který hodnotil pravdivost těch údajů, které ti akcionáři dostali. A oba ty znalecké posudky jasně dokládají a na konkrétních jednotlivých jako zněních těch informací, co všechno bylo nepravdivé. Lživé. A soudkyně někdy v roce 2000, teď nevím, 16, 17, jasně řekla, že dostali nepravdivé údaje, na základě kterých rozhodovali, kdyby znali pravdu, tak takhle nikdy nerozhodnou, je to neplatné, tím pádem by to mělo vést k neplatnosti té smlouvy a tím pádem by se měli být schopni vyvázat a mohli by znovu čerpat dotace a tak dále, to, co jsme si vysvětlovali na začátku. Následovalo zdůvodnění toho, proč to tak dělá, které nebylo úplně optimální. Já jsem už tehdy, když ten rozsudek byl, tak jsem řekl pozor, nejásejte, netleskejte, toto rozhoduje paní soudkyně Klimešová, my ji známe z kauzy Vaxlín a nikdy jsme nedostali od ní rozsudek, ať už byl v náš prospěch nebo v náš neprospěch, který by vrchní soud nevrátil pro zmatečnost nebo neúplnost nebo nedostatečné zdůvodnění a podobně. A stalo se přesně to, co jsem říkal. Ten rozsudek sice byl jako kdyby v zájmu lidí a podle mého mínění je správný, když už mám dva znalecké posudky, které mi dokládají, že jsem rozhodoval na základě podvodných informací, tak co chci víc. Ale zdůvodněné to nebylo dostatečné. No a následovalo něco neskutečného. Paní soudkyně, místo aby si vzala v potaz to, že jí tam někdo vytknul, že něco špatně zdůvodnila, měla by lépe udělat, tak udělala jako kdyby nový proces a rozhodla úplně naopak, než rozhodla předtím, s tím, že řekla, že ty znalecké posudky k ničemu nepotřebuje, že jsou zbytečné a že rozhoduje proti tomu a že usnesení valné hromady je pravdivé. Co myslíte, že způsobilo ten její obrat o 180 stupňů? To nějaké zákulisní tlaky, anebo popřela sama sebe? Prosím vás, já jsem totež s touto soudkyní zažil v kauze Vaxlín, takže já jsem předem ty lidi upozorňoval, počítejte s tím, že něco takového přijde. Já řeknu, co mi říká můj právník. Pan právník mi říká, že paní soudkyně se v tom neorientuje. A že to je prostě ten největší problém, že tohle to řeší soudkyně, která se v této problematice neorientuje. Konec konců tu naši kauzu, toho Vaxlín, jí vrchní soud z toho důvodu, že se neorientovala a nebyla schopná prostě to posouditelné rozhodnutí vydat, tak odebral, dal to jinému soudci a ten soudce za 3 měsíce na to rozhodl, že to je neplatné a pak probíhaly ještě nějaké další kola, odvolávání a tak dále, ale už ne ze zmatečného řízení, ale z toho, že prostě se něco musí dále dokázat. A bylo řečeno, že to je neplatné, jo? To znamená, že ta kauza je natolik složitá, že se v tom jeden soudce neorientuje, druhý není. Ano. V okamžiku, kdy vám na začátku řekne, zákon vám dává, předložte znalecký posudek a zprávu, ve které vysvětlíte, k čemu to vede a jestli to je pro akcionáře výhodné. Vy to předložíte, je to podvod, dáte tam nepravdivé údaje, tak nemáte co posuzovat. Ten soudce tady nemá žádnou složitou situaci. Ano. On se podívá, jestli znalecký posudek je pravdivý, není, jestli zpráva je pravdivá, není. V tom případě ví, že akcionáři byli zmanipulováni, že to bylo jenom k tomu, aby z nich někdo vydindal ten souhlas, tak prostě zpracované. A v tu chvíli nemá podle mě o čem diskutovat, protože jestli vám někdo předloží, sice nadpis to má znalecký posudek, ale ve skutečnosti tam není jediná pravdivá informace, nebo je tam zpráva představenstva a v ní nejsou pravdivé informace, tak v tom případě pak je to formálně splněná záležitost. A v okamžiku, kdy máme zákony postavené na tom, že stačí formálně splnit jako kdyby nějaké náležitosti, tak v tom případě ten soudce vlastně říká, podívejte se, když to nadepíšete jako název znalecký posudek a když toto nadepíšete jako zpráva představenstva a dovnitř vložíte toaletní papír, tak je to úplně jedno, protože jste splnil formálně to, co jste měl splnit. Já si myslím, že toto není právo v tom případě. Jo? A taky proto se nedivím, že se ti akcionáři brání a já se proti tomu bráním od roku 2002 u těch soudů a strašně dlouho tuto argumentaci už jsem u soudu použil. A myslím si, že to pochopili, jo? Že já chci, aby se posuzovalo obsah, ne formální stránka.
Dobrá, a jak tady probíhal ten samotný soud, abychom se dostali k tomu, o čem projednával? No a dostáváme se ke třetímu kolu, jo? Ke třetímu kolu po 13 letech, nebo po 15 letech, já jsem v dané chvíli na rovinu tento soud já neřeším úplně, já jsem se k němu dostal díky tomu, že se spotkali advokáti a zjistili jsme, že vlastně to soudí stejná soudkyně. Pak jsem uviděl ten první rozsudek a když jsem dostal první rozsudek, nebo jsem zjistil, jak je první rozsudek, tak jsem začal upozorňovat na to, ať nejásají, že to nikam nevede, že to neskončí určitě na tom prvním soudu. A neskončilo. A teď přišel ten třetí soud. A ten třetí soud je teď postavený tak, že na začátku, po 15 letech toho řízení, paní soudkyně řekne, tak skutková podstata je taková, že nám to vrchní soud vrátil, máme to tady znovu, takže vlastně začínáme znova. A já jsem tam byl přítomen, protože já už jako my v rámci nadačního fondu jsme se rozhodli, že zpracujeme stránku nevymahatelnost práva v České republice v rámci vodárenství a kauza Vax Lín a asi Iva Prostějov, případně jednání paní soudkyně, tam bude zdokumentována, aby lidi viděli prostě, že máme problém s justicí. Jo? Já jsem to teď měl tu přednášku ve sněmovně, kde jsem na to upozorňoval. No, soudkyně po 15 letech jak kdyby začíná soudit teda soudní spor z roku 2006. To je neuvěřitelné. To znamená, oni se budou potom, to probereme v rámci toho Kladna, že oni se potom vymlouvají na plynutí času, že to je staré a tak dále, ale oni v podstatě dělají všechno pro to, aby to začínalo znova po 15 letech, znova od začátku, tak jako v tom roce 2006. Za prvé to dělají ti, kteří to spáchají, přesně, a za druhé ta neschopnost té justice to taky dělá, jo? Protože v okamžiku, kdy ten soudce si nechá udělat dva znalecké posudky a po 10 letech řekne v nějakém rozhodnutí, že ty znalecké posudky nemusí provádět jako důkaz, že je nepotřebuje, tak na rovinu v tu chvíli by podle mě měl nastoupit nějaký, já nevím, čistič, který by měl říct, dobře, tak tyto dva znalecké posudky stály, já nevím, 500 tisíc, vy jste je nepotřebovala, vy jste je nechala udělat, tak vy je zaplatíte. Ano. Jo? Ano. A pak by ten soudce nedělal tyhle ty kroky, anebo by si nedovolil ty posudky jako touhletom takhle šmahem z nějakého důvodu vyloučit z toho dokazování. Oni nebudou vyloučené z dokazování, jo? Protože samozřejmě jsou právní kroky, kterými se můžete bránit. Ale to vede k tomu, že se to protahuje a že občané vlastně pořád platí něco, co platit nemusí a region nemá dotace. To znamená, že ten soud v Brně, v krajském soudu Brně ohledně VAK Prostějov, vodárenna kanalizací Prostějov, soudila opět tatáž soudkyně Klemešová, které vrchní soud v Olomouci už jednou odebralo podobnou kauzu pro neschopnost vydat řádně posouzené a odůvodněné usnesení v kauze VAK Zlína. V tomto případě stejná soudkyně opět rozhodovala, je to tak? Ano, ona vlastně na rovinu dělá úplně to samé a to je to, co jste se mě ptali, jestli to je záměr nebo co změnilo. Já vám říkám, že právník mi říká, že na to nestačí a já říkám, že to není možné, protože ona už zná rozhodnutí vrchního soudu v kauze Vaku Zlín. Myslím, to znamená, ona už ví, že nemusí někdo žalovat neplatnost smlouvy, že to je fakt neplatnost valné hromady, která to schvalovala a ona vymýšlí nějaké důvody, kde prostě konstruuje něco, co je vlastně v rozporu s tím, na co předtím v podobné kauze už rozhodnul ten vrchní soud, kde má ten soudní precedens hotový. Jo? To znamená, není to tak, že vlastně ty soudy nižší instance musí kopírovat rozhodnutí vyšší instance, to znamená vrchního soudu? Prosím vás, nemusí úplně, ale samozřejmě logika věcí je jasný. Výklad nejvyššího soudu je právně závazný a v této věci rozhodoval i nejvyšší soud některé věci, jo? Některých těchto věcí. Kdyby ona si to pospojovala, což u ní je, není problém. Dokonce si myslím, že ta protistrana už tam potom i ty naše rozsudky. My jsme protistraně potom ty rozsudky dali, aby se to zrychlilo. Jo? Ale ona to prostě nerespektuje. Jo? Nebo prostě úplně otočí svůj názor a ustřihne to, co předtím jako trvala na tom, že se musí udělat. Jo? Takže Já tady nemám vysvětlení, které by bylo podle mého mínění rozumné. Nemám. Abychom zakončili tuto kapitolku ohledně VAK Prostějov, tak se vás ještě zeptám na otázku, protože na ten soud se vzpomínám, že se dostavila dokonce Česká televize a chtěla si ho natočit. Bylo jí to umožněné? No, to bylo to poslední jednání, to bylo to čtvrté, které proběhlo teďka. Ano. A tam já už jsem teda, tam jsem byl hodně překvapen. Potěšilo mě to, že se objevila Česká televize.
Tady to řeknu z jednoho pohledu. Prosím vás, kdyby Česká televize chodila na tyto soudy a začala točit, co se tam děje, tak v rozhodování těch soudců a jednání těch právníků na straně těch vytunelovaných vodáren, kteří by měli hájit zájmy lidí a podle mého mínění nehájí, nebo prostě hájí zájmy jenom pár lidí, tak by bylo úplně jiné, protože oni v okamžiku, kdy jsou pod jako dohledem té veřejnosti, tak si to nedovolí některé věci jak dělat. Jo? A tady to přesně takhle proběhlo. Přišla Česká televize, požádala dle zákona, požádala soudkyni, jestli může pořídit audio záznam. A soudkyně řekla v první fázi, že nesmí ani audio, ani video. Teda video záznam, audio záznam. Ne, prostě nesmí pořídit nic. Vůbec nic. A je na to nějaký zákon, protože podle zákona, jestli smí, tak je na to nějaký zákon, kterým soudkyně to může zakázat? Je zákon, který říká, že video může povolit, ale nemusí povolit a audio se oznamuje. Už se nemusíte ptát soudce, oznámíte, že pořizujete zvukový záznam. Musíte to oznámit. A víceméně to funguje jako dohled nad tím, jak je udělaný zápis jednání z toho soudu. Jo? Není to připuštěno potom jako důkaz, ale samozřejmě vypovídací schopnost to má obrovskou. Jo? Takže to skončilo tak, že se tam naštěstí objevili i nějací zastupitelé města Prostějov. Ne z těch velkých stran, žádné ČSSD, žádné ODS, žádné ANO, ale z malých stran. A oni řekli, my jsme z města Prostějova, my bychom chtěli pořídit ten zvukový záznam. Jo? A soudkyně řekla, můžete. A na to reagovala teda ta televize. A takže my můžeme pořídit taky zvukový záznam. A soudkyně řekla, můžete, ale nesmíte ho použít. Jo? To znamená, a ta paní teda se televize řekla, dobře, tak my ho nepoužijeme. Takže v tu chvíli měl jsem problém, abych se nezačal smát, protože prosím vás, Česká televize jako zpravodajský prostě systém, který tam má informovat ve veřejném zájmu, přijde na soud, který se týká veřejného zájmu a soudkyně řekne té České televize, můžete si to nahrát, ale nesmíte to použít. Ale ta paní teda naštěstí chytře řekla, tak my to nepoužijeme a natočili si to. Ano. Mohou z toho čerpat, ale nemohou použít ten zvukový záznam, tak jako v rámci. Tak oni můžou napsat komentáře, nebo případně se potom začít ptát. Na soudu bylo řečeno to a to, co si o tom myslíte. Jo, ano, tak ano. Tím pádem přesně citují, nikdo je nemůže napadnout. A samozřejmě má to i pro tu televizi nějakou vypovídací schopnost, ale samozřejmě tady se prosím vás několikrát diskutovalo na tom soudu a to je dobrá spojka s tou televizí, to ještě poslední věc řeknu, ta protistrana říká, že byly dotčeny, že kdyby se to zrušilo, takže dojde k porušení práv třetích osob, které v dobré víře uzavíraly ty smlouvy nebo navazující smlouvy a podobně, jo. Tak já říkám, takže prosím vás, to je asi stejná logika, jako když by mi někdo ukradl auto a ten zloděj by to dal někomu prodal a pak by mi ho nikdo nevrátil, protože ten, kdo si ho potom koupil od něho, tak ten by byl poškozený. Jo? Tak to je první nesmysl, že si myslím já. A druhý nesmysl, který je, kdy to bylo zažalováno, prosím vás, za 3 měsíce, hned po tom, co to vzniklo, ten protiprávní stav. A všichni věděli, že tam ta žaloba na neplatnost toho je a samozřejmě, že to vedení vodárny, které předložilo nepravdivé údaje, vědělo, že předložilo nepravdivé údaje. To, že neinformovalo o tom, že to auto je kradené, to je problém toho vedení, jo? Že prodává něco nebo že nakládá s něčím, co prostě není v pořádku. To znamená, oni věděli, že pokud ta žaloba doběhne a bude se zkoumat řádně, tak se prokáže, že předložili nepravdivé údaje a měla by být vyhlášena neplatnost valné hromady, která je podmínkou k tomu, aby mohli uzavřít ty smlouvy. Takže kdyby se teď o tom hned začalo ještě víc mluvit v televizi, hned po těch 2-3 měsících, tak už vůbec nikdo nemohl říkat, že je v nějaké dobré víře, že? A tady soudkyně vlastně brání tomu, aby ta dobrá víra byla úplně eliminovaná tím, že o tom prostě všichni se beřejně baví, že? Takže to je prostě, já nechápu, pokud ten soudce vykonává svou práci řádně, je to veřejné jednání, je to ve veřejném zájmu, tak v čem je problém, když by Česká televize odvysílala pořad, ve kterém by řekla, je tady někdo, kdo brání lidi a vodu, zjistili se tyto nesrovnalosti a advokát, který hájí tu společnost, argumentuje takto a advokát, který hájí vrácení té vody lidem nebo do správy těch měst, odpovídá takto. Prostě objektivně nemusí nikdo s ničím manipulovat, jo? Prostě pravdu. A ta soudkyně v
tom případě, když ona se toho bojí, tak už to mi něco naznačuje. Nezlobte se na mě, já bych chápal, kdyby tam bylo o nějakém zneužívání dětí, kdyby to bylo o nějaké sexuální problematice, kdy ten člověk se musí tam vyspovídávat nebo hovoří o nějakých intimních věcech. Samozřejmě. Ale nechápu, když se to týká veřejného zájmu, co víc je než veřejný zájem a soudce, který tady v tom veřejném zájmu vlastně v tom prostoru působí. Podle mě to nemá logické vysvětlení. Tak to rozhodují své volně soudci v některých českých soudech v rámci krajské justice, kdy samotné televize nemohou natáčet soudní jednání a takovýmto způsobem probíhají tedy některé soudní jednání, soudní stání v České republice. Můžeme si o tom udělat obrázek každý tak, který uznáme za vhodné. Po písničce se podíváme na další téma, podíváme se na vodárnu Kladno, Mělník, tam také došlo k soudu 18. září v pátek, nebyl to tedy černý pátek, byl to ne, ani 13. nebylo v tu dobu, bylo to 18. září, ale ten soud probíhal také velmi zajímavě. Takže počkejte si na to, bude to velmi zajímavé, velmi hutné, samozřejmě pokud máte i z Prostějova anebo z Kladna, z Mělníka nějaké informace, dodatky, nikoli ke smlouvy, ale k těm informacím, které tady zrovna prezentujeme, podněty, prosím komentujte pod náš pořad a lajkujte tento pořad na YouTube kanále. Ekonom a zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný je stále hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju dobrý poslech. Posloucháte Svobodný vysílač, vítáme vás tu opět, odborník na praktiky koncernů a nájezdníků, ekonom a zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný je stále hostem u nás na Svobodné vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, máme po písničce a vracíme se tu tady zpátky a na třetí kapitolu dnešního vyprávění. Pojďme na další případ. Probrali jsme Chrudim, probrali jsme brněnský krajský soud ve vztahu k vodárnám a kanalizacím Prostějov. A dalším případem je vodárna Kladno-Mělník, čili dodávka pro cirka 120 až 140 tisíc lidí v Kladně, Mělnice, Neratovicí, v Kralupech nad Vltavou a tak dále. Víme, že prodej vody na Kladensku ovládá francouzská Veolie a protože lidé na Kladensku platí drahou vodu cizincům, vodárna Kladno-Mělník je na suchu, bez zisků a 100 milionových dotací. Opět před tím samotným soudem. Jaká je tedy situace v Kladně, od kdy francouzská Veolie ovládá zdejší vodárnu a v jakém postavení je město vůči té vodárny, protože tam teď došlo k tomu, že aktuálně koalice se rozpadla v Kladně, ta rošáda je tam velmi zajímavá. Máte nějakou souvislost ve stavu té vodárně? No, dívejte, situace v Kladně je v podstatě obdobná jako ve Zlíně, nebo případně v té Chrudimi, nebo případně v tom Prostějově. Protože ten proces, který proběhl v Kladně a ve Zlíně, je jak přes kopírák a jediný rozdíl je tam trošku v rozložení měst a obcí, které se na tom podílely a v určité skupině měst a obcí, kterou jednu dobu zastupoval pan Lid a Hron, myslím se jmenoval, teď nevím přesně, kteří s námi tu vodárnu možná 2 roky bránili, ale pak se v podstatě podle mého názoru nechali koupit, namotivovat, přesvědčit, nevím, jak bych to nazval. No a najednou na někteří na tu valnou hromadu, když se šlo o lámání chleba, nepřišli, nebo případně hlasovali z hlasy někteří, kteří původně tvrdili, že se k tomu nepřidají a najednou se přidali. Proces je, jestliže u Prostějova to trvá 15 let, tak tady prosím vás, žaloba trvá 17 let a gro té žaloby je úplně stejný. Proces, kterým se to schválilo, je protiprávní, dokonce subjekt, který si to nakonec pronajal, ovládal protiprávně tu městskou vodárnu, pak ji teda nějak vyhandloval zase z městy, které namotivoval k tomu, aby mu odsouhlasili to, že s ním budou souhlasit pro uzavření té smlouvy. Ale na té valné hromadě byly předloženy opět nepravdivé údaje. Tady je to úplně brutální, tady těm starostům řekli, v okamžiku, kdy prodáte provozní část fabriky Veolii, vyděláte 167 milionů. To si řeknete, kurník, nevíte, takový rozpočet žádná obec pořádně nemá, řeknete si pěkný balík, vůbec netušíte, kolik je reálná hodnota té provozní části podniku, to teď nemusíme rozebírat. A řeknete si jo, tak asi jo. A ještě vám někdo zase slíbí ty miliardové dotace, no tak si řeknete, no tak nic lepšího tady není, budu souhlasit. Kolega ze strany je v velkém městě z ODS třeba, nebo z ČSSD, tam se to míchalo dohromady, i když lidi z ČSSD se tam relativně bránili, tam byli rozumní lidi nejdřív ve Mělníku. Paní starostka, velmi rozumná žena, ale ona nakonec radši rezignovala, než by se v tom účastnila.
A skončilo to tak, že prostě realita je, že to prodali ze ztrátou 110 milionů, prosím vás. To není normální. Vám váš manažer řekne, že když prodáte tady tu část fabriky, tak vyděláte prostě 200 milionů a vy proděláte 110 milionů, tak ho zavřete, tak ho necháte zavřít prostě, protože to není normální, aby vás někdo takhle podváděl. Jo? Tady se neděje nic a největší sranda je, že ten proces, který běží, potom se k němu dostaneme i po tom soudním, tak oni teďka se snaží se to zauzlovat tak, aby to nešlo rozuzlovat, tak koupili teďka od té Veolie třetinu části té provozní části společnosti a tipněte si za jakou částku. 110 milionů? Ne, za 160 nebo 170 milionů. Prostě za to, za co to jako kdyby prodali. Jo? No prostě... No, ne za co to prodali, a za co jako kolik oni slibovali, jo. Jako já jsem na to koukal, já říkám, tak my to prodáme prostě, my 100% prodáme za nějakou částku a v podstatě za úplně ne za přesně takovou, ale skoro za stejnou částku si koupíme 30% zpátky. Jo, ale pozor, tohle dobře, tak tady tyhle ty přesuny, to už je prostě podle mě jenom snaha zauzlovat klubko tak, aby to nešlo rozuzlovat. Ale podstatné je, co bylo na začátku. A na začátku byly nepravdivé údaje, manipulace s akcionáři, kupování si akcionářů slibováním různých investic, to, co jsme se bavili na začátku, jak jste tady naznačoval s té Chrudimi. No a cíl, výsledek je takový, že Veolie vyinkasovala od doby od roku 2004 do roku 2018 v zisku 840 milionů a ta městská vodná 148 milionů. 840 a 140. Tak ta smlouva nemůže být nastavena dobře, když se tady dělí to v tomhletom poměru, nebo máte pocit, že tohle je vyvážené. A samozřejmě investice do infrastruktury všechny platí, nebo 99% té investic platí prostě ta městská vodárna. Tak dělíme zisk, já nevím, když bych řekl, že to je 90, že to je miliarda, tak 90% koncern a 10% města a investice, dejme tomu, 10% koncern a 90% města. To je strašný. Jo, takže to my se snažíme, tady tu žalobu jsme podávali my, nebo já, protože šílené je, já jsem to teďka psal, mě donutili udělat vlastní stránky internetové, takže vznikají internetové stránky Radek Novotný a na tom je prostě dotaz, proč to dělám, protože lidi se mě furt ptají. Jo, jako já říkám, ale proč to nekoncentrujete všechno pod Pravda o vodě? Proč to je Pravda o vodě, nároční fond, ale nároční fond je samozřejmě jedna věc, ale druhá věc, že ten jsem založil já, to je pravda, ale lidi se ptají, oni chtějí vědět, kdo konkrétně, příběh toho člověka, prostě, takže jsme řekli, dobře, uděláme i tuhle stránku, není problém. A tam jsou ty dotazy těch lidí, kteří se mě furt ptají na to samé, tak já jsem tam vybral ty čtyři, které se ptají a já tam vysvětluji jednu věc, prosím vás, všichni před volbama teďka mají plnou hubu keců ohledně toho, jak je třeba bránit vodu a vrátit vodu do českých rukou a podobně. Všichni. Když se podíváte napříč politickým spektrem, tak vždycky najdete někoho z té politické strany, kdo to vykřikuje. Já tady ve Frýdku místo mám billboard pána, nebo dvou pánů, kteří o tom mají obrovský billboard, kde to je. A já se ptám, co jste za těch 20 let udělali. A když se podíváte napříč politickým spektrem, tak není jediná politická strana, která by podala, se obrátila na soud a začala bránit ty lidi a tu vodárnu prostě soudní cestou, protože ten proces byl protiprávní. A to prosím vás ani tehdy, když já už jsem jim předložil rozsudky, analýzy, rozbory všem poslancům, všem senátorům. To mi hlava fakt nebere. Jak je možné, tomu odvětví chybí peníze na řešení sucha, o tom se budeme bavit ještě chviličku potom, na řešení stavu trubek, o tom jste mluvil na začátku, že máme 100leté trubky, které dožívají. Cena vody už je na úrovni Evropské unie, příjmy lidí jsou na úrovni, dejme tomu, poloviny, chybí nám tam prachy a my si nainstalujeme prostě soukromé penězovody sami, to politici udělali, jo, to znamená my sami, my Češi, ten koncern mohl bušit do těch dveří, kolik chtěl, nikdy by se k těm penězům nedostal, kdyby mu zevnitř někdo neotevřel ty dveře. To znamená, my jsme vinni za to, co se tu děje a my jsme schopni to taky napravit. Přijde jiná politická strana, která se tam dostane přes ty hesla ohledně toho, jak tu vodu vrátí, sedne do těch křesel a jede to dál.
To je právě problém toho, jak to poznat, protože když někdo něco podobného hlásá z nějaké velké provařené prosystémové partaje, jako je třeba ODS nebo ČSSD, lidovci a tak dále, tak to je něco jiného, než když to někdo hlásá z nové, z brucunové politické strany, která je malinká, která právě by to chtěla změnit, jako jsou třeba ti Piráti s Chrudimi. Jako dívejte, já samozřejmě, já s váma souhlasím, já komunikuju napříč politickým spektrem z politiky ze všech politických stran. A odmítl jsem jakékoliv nabídky na jakékoliv kandidatury, ať už do sněmovny, do senátu, kdekoliv. Z jednoho prostého důvodu. Protože já v této pozici můžu komunikovat se všema, a když to chceme napravit, tak potřebujeme napříč politickým spektrem rozumné lidi. A to je pravda. V politice by se vůči vám vymezovali ostatní. Jo, kdybych já vlez do nějaké strany, zavřu okamžitě dveře do jiných, protože oni, to je to, co jsem vám říkal o té politické kultuře, nebo o té lidské kultuře, kdy se musí ti lidi být schopni domluvit nezávisle na tom, z jaké jsou partaje. Dneska to tak nefunguje a proto říkám, že žádné politiky nepolezu a budu se snažit pomoct se dostat rozumným lidem ze všech různých politických stran nahoru, aby oni potom mezi sebou na základě i informací, které mám já, na základě informace, které si potom nechají zpracovat sami, byli schopni to vést cestou, kterou já třeba už i ukazuju, k té nápravě. A to je ten zásadní problém, že v tom, třeba v tom Kladně, třeba v té Chrudimi, třeba v tom v Zlíně nebo v tom Prostějově, prostě ti noví, kteří tam přišli, sedli do těch starých struktur a během 3 měsíců změnili retoriku, nebo mají, já tomu říkám kačer Donald, jo? Máme jednoho starostu, bývalého primátora ve Zlíně, který se strašně pěkně směje, nebo on byl primátor, už není. A vykládá, ano, a vykládá pořád, jak prostě o tu vodu bojoval. A já jsem byl, prosím vás, na každé valné hromadě a on tam ani nepip. On na té valné hromadě ani neřekl ani slovo nikdy. Tam lhal, vedení té vodárny lhalo těm akcionářům, neříkalo úplně pravdu, prostě manipuloval s nima tak, jak s nima manipulovali ti předtím. A ten Adámek to samozřejmě musel vědět. On není hloupý. A on ani nepíp. A potom před volbama najednou začne vykládat, oni mi říkají, že já jsem nic neudělal za 8 let 500 milionů do ciziny, prosím vás. Takže v okamžiku, kdy někdo teďka říká, my nemůžeme napochodovat do té vodárny, tak já říkám, tady se bavíme, prosím vás, o hnutí STAN a hnutí STAN vkladně bojuje za to, aby se to spravilo, jo? To znamená, to je fakt o lidech, to není o stranách, jo? To znamená, v tu chvíli, v okamžiku, kdy tam někdo začne na billboardy, nebo teď je senátní kampaň a tam je nějaký pán Michálek se jmenuje, který prostě napsal o tom, že on, pokud se stane senátorem, bude vyjednávat o tom, aby se to všechno napravilo. Já říkám, pane Bože, teď to jste 8 let dělali a stálo to lidi 500 milionů, jako jo. Prostě vy musíte mít v ruce reálný rozsudek. Je to protiprávní a pak můžete za někým jít a říct, podívejte se, jsou dvě věci. Buď odejdete so studou, nebo odejdete po dohodě. Po dohodě znamená, že my vás nebudeme pumpovat a já nevím, jako zavírat a tak dále. A nebo prostě tady, ano, budem boj, ale pak počítejte, že pokud vyhrajem, tak prostě to jde na krev, jo? Dobrá, ale abychom se vrátili k tomu Kladnu ještě v rámci toho soudu. Co se tam tady odehrálo, o čem pojednával ten soud, co bylo výsledkem toho soudu? No soud byl zoufalý. Soud, prosím vás, reálně trval, teď řeknu 45 minut. Po 17 letech znovu vrácený nejvyšším soudem, vrchním soudem, že předtím to nebylo řádně prostudováno. Tady jsem, prosím vás, musel vyhrát ústavní soud, aby konečně ty soudy dole začaly dělat to, co mají. Dostali jsme se na městský soud, to řeší tady městský soud v Praze. Soudkyně začala úplně šílenou větou, stejně jako ta v tom Brně. Tak se nám to tady vrátilo, jestli mám jasno, jak to ty soudy nad náma posoudili, tak vlastně zrušili všechno, co jsme doteďka rozhodli a začínáme od nuly. Po 17 letech začínáme od nuly. No, a tam mi právě vadilo to plynutí času, jo? K tomu se chci právě dostat, ano. Že a to dlouho trvá. Otázka, jestli po těch letech jsme se nedohodli na smíru. Já jsem tam, prosím vás, na ten soud nemohl jet, protože jsem měl jiné jednání důležité, na kterém jsem musel být. A jela tam teda moje právnička a ona dostala zásadní, jako ode mě dostala jasný příkaz. Paní Šocová, neexistuje, že byste jakkoliv reagovali na nějaké nabídky smíru, pokud to nebude znamenat, že koncern zbalí saky paky, vrátí to, co si vzal neoprávněně, omluví se za to, že způsobil to, co způsobil, nebo případně to udělají to vedení té vodárny, které je za to zodpovědné, které pak řekne, my ty škody uhradíme, jo?
Paní doktorka se na mě dívala a říkala, nebojte se, to tam nikdo navrhovat nebude, jo. Já jsem říkal, jasné, ale přesto vám to říkám, jo. Ano, excuse moi, tam nezaznělo. Ano, a samozřejmě, že to tam nikdo neříká. Pozor, tam není účastníkem řízení koncern, jo, tam je účastníkem řízení ta městská vodárna, která se brání proti tomu, aby se jí to vrátilo. Aha. Jo? Vodárnu Kladno, Mělník ovládají města a obce. Ovládám město Kladno, město Mělník a město Kralupy a Neratovice, no. Asi, jo. Tyhle to mají ten majoritní podíl. A tato vodárna, kterou její představenstvo předložilo nepravdivé údaje, tak tam byla podaná žaloba, že ty údaje byly dané nepravdivé, že jsou lživé, že to bylo zavádějící, že to byla manipulace. A ať soud prohlásí, že to tak bylo, tím pádem je to neplatné a tím pádem představenstvo nebylo pověřeno, aby uzavřelo nějaké smlouvy s nějakým koncernem. Předtím tu vodárnu koncern ovládal, on se k tomu dokonce přiznal, že to ovládá. Jo? Takže vlastně koncern jak kdyby trošku sám ze sebou uzavíral smlouvy. To už je úplně ad absurdum. A skončilo to tak, že teďka ten VAK se brání tomu, aby získal zpět to provozování a aby mohl čerpat ty dotace. Toto, kdyby lidi v Kladně a v Mělníku věděli, tak si myslím, že z té defenestrace v Praze to byla jenom malá ukázka, co se může stát. Protože že vodárna se brání proti tomu, aby ona sama mohla mít zisk a z dotací? Ano, ano. Já tomu přestávám rozumět. Ne, já tomu nerozumím 20 let. Já tomu nerozumím 20 let. Nebo 17 let, co jsem začal podávat ty žaloby, že oni se brání tomu, co je ve prospěch těch lidí a ta společnost. A pozor, my jsme ve Zlíně, to je obdobná situace, stejný rok 2004 a úplně stejný tunel, úplně stejný, tak ve Zlíně jsme dokonce tenhle ten rozsudek dosáhli, že ten soud to prohlásil, to uplatnění té valné hromady za neplatné. A v tom Zlíně to vedení začalo kolaborovat takovým neskutečným způsobem, že řeklo, že se obrátilo na soud, aby rozhodl, že ta smlouva je platná. Že sice nebyli pověřeni valnou hromadou, ale ať soud rozhodne, že ta smlouva je platná. To znamená, že oni šli až za rámec toho, co mohli. Ti už vlezli prostě těm soukromým firmám do zadku šípkou rovnou, hlavu dopředu s rukama za zádech. To se jinak říct nedá. Jako jo, to... Ještě poslední otázka tady k tomu Kladnu, abychom to uzavřeli, dáme písničku a potom se podíváme na poslední věc v rámci bilancování určitého v rámci tohoto roku, suchého a neb mokrého léta. Jak se k tomu staví politické strany a hnutí na Kladně, na Kladensku? Pomáhají vám nějak? Chtějí opět vrátit tedy zisky z vody České republice nebo společnosti? Jedinci, politické strany ne, prosím vás. To je obrovský problém České republiky a politických stran a hnutí. Na komunální úrovni existuje v každé politické straně řada rozumných lidí. Ti lidé žijí stejný život, jako žijou obyčejní lidé, nebo se z těch lidí dostali do toho zastupitelstva s tím, že se snaží něco dělat. A to se dostáváme k tomu, že to je systém a v rámci toho systému figurují určití partizáni v rámci těch stran jednotlivci, ale ten systém jako takový v podstatě je proti lidem, ale obrovský partizáni problém je vedení politických stran. Není problém na té komunální úrovni najít rozumné lidi, ale samozřejmě dokud ta partaj, nemůžu teď říct jméno, ale řeknu, že to je ze severních Čech. Člověk, který na severních Čechách bránil vodovody, kanalizace, když se řešilo severní Čechy a teďka přemalování provozního modelu na servisní model, tak byl z ČSSD. Bránil to, zjišťoval informace, vznášel dotazy, šel k podkladům, podepsal mlčenlivost, chtěl vědět, kolik bude čeho, za kolik se bude prodávat, chtěl, aby to věděli zastupitelé, aby se rozhodovalo ze znalosti věcí, jak to bude fungovat dál a tak dále. Prostě opravdu šel v podstatě, měl na to tu odvahu, osobní statečnost, čas, práci a tak dále, tomu věnoval. A dneska už na kandidáce ČSSD není, protože ho nezařadili na to a už se tam rojí prostě jiní lidé, kteří nebudou dělat problémy, když to řeknu takhle. Jo? Je to, prosím vás, to je zoufalství, teď to řeknu, to je zoufalství ČSSD. Já ve straně ČSSD jsem znal paní Orgoníková, slušná ženská, bohužel brzo umřela. Bojovala, jak to Míša, to samé, starosta, nebo pak už je hejtman z Zlínského kraje. Prostě a on je dodnes, furt stojí na svém a necouvá prostě. A oni se samozřejmě zkusili na něho, ale stejně tak nabídky dostali, že mu tam něco vybudujou, poslali je k šípku. Takže jsou v ČSSD slušní lidi a jsou i poměrně vysoko, jsou tam poslanci, hejtmani, ale pak zjistíte, že to vedení té strany prostě nechce toto udělat a rozhodně se nechce očistit. Jo? Oni ve své straně mají lidi, kteří jsou odpovědní za ty lumpárny. Teď jako jsme se bavili o Prostějovu, tam pan Faltinek je členem představenstva, nebo byl členem představenstva té společnosti, která předkládala ty nepravdivé údaje.
A sociální demokracie by museli říct, tohle je člověk, který je za to zodpovědný. A byla naše chyba, že jsme si to nepohlídali a tak dále. Ale oni místo, aby prostě řekli jasně a pak si to s těma lidmi vyřídili, protože jim poškozují jejich jméno, pan Faltýnek už je dneska v ANO, jo, takže zase. Ale to furt funguje, vidíte, že ti lidi si, ta je vlastně úplně jedno, kdo je z jaké strany, jo, to dneska už k tomu moc nikdo nevěří. Jo. Takže toto je obrovský problém. Jednotliví lidi na komunální úrovni jsou slušní lidi, najdete je ve všech stranách, včetně SPD, včetně, já nevím, zelených a stran, které třeba nejsou ani v politice, jsou jak kdyby v těch nezávislých. Ale vedení politických stran, žádné vedení, žádné v České republice, prostě jasně neřeklo vodu, trubky, prodej vody, zisky z vody, zpět do rukou měst a obcí, udělat revize smluv, udělat revize toho, kdo je a padni komu kadní. Padni, prostě právo musí platit pro nás především, aby lidi nás respektovali a lidi za náma potom půjdou, protože budou vědět, že to myslíme správně a rozumně. Padni komu kladni, my jsme tady probrali Kladno a probrali jsme i další záležitosti kolem vody v rámci Prostějova, v rámci Chrudimi a tak dále, pokud máte milí posluchači třeba i tipy, jste z města, kde probíhá něco podobného, tak určitě komentujte, napište nám pod pořad na YouTube, určitě se vašim dotazům budeme věnovat v příštích pořadech. Po písničce budeme pokračovat dál, zahrajeme si odborník na praktiky koncernů a nájezdníků, ekonom a zakladatel Nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný je stále hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce pokračujeme, podíváme se na české léto 2020. Máme po písničce, vstupujeme do poslední části našeho rozhovoru. Naším hostem je stále odborník na praktiky koncernů a nájezdníků, ekonom a zakladatel Nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný, který zůstává stále s námi na palubě Svobodného vysílače. My jsme rádi, milí posluchači, za vaše lajky tohoto pořadu, za vaše komentáře pod tímto programem na kanále YouTube. A pojďme se ještě v poslední fázi našeho pořadu zamyslet nad dnešním rokem, co se týče vody poněkud šířeji. Jak jsem v úvodu řekl, zažíváme období, kdy pršelo víc, než jsme byli zvyklí v minulých letech. Do jaké míry je pravdivé podle vás tvrzení, že co se týká sucha, jsme z nejhoršího venku? Protože něco jiného je to pro vegetaci, například stromy, které mají hluboké kořeny, jako jsou třeba borovice. A do takových hloubek se ta voda ještě nedostala, ačkoliv hodně pršelo a hned tak asi ještě nedostane. Tak když tu otázku rozšířím, nejenom jestli jsme z nejhoršího venku, nejhoršího sucha venku, ale jaký význam mají ty deštivé měsíce? Mají nějaký význam vůbec? Mají a nemají. Prosím vás, to je obrovský problém samozřejmě laiku a je to logické svým způsobem, že lidé díky tomu, že teďka proběhl první rok, který byl takový na srážky příznivý, který doplnil... Lidé mávnou ruku a dělají mají z toho srandu, že v podstatě prší. Ale jako jo, já to svým způsobem i chápu, jo, protože ten člověk prostě vidí realitu kolem sebe a někdo mu píše, že je největší sucho za 50 let a on kouká z okna a tam prší a už prší 14 dnů, jo, takže ten člověk, jako, když o tom fakt nic neví, tak já chápu, že tahleta úvaha ho napadne a vzhledem k tomu, že bombardovali nějakou reklamní kampaní, zrovna spustili podle mě nešťastně, já bych ji nepouštěl, prostě v době, kdy nejmasivněji pršelo, tak prostě běžela nějaká reklamní kampaň na to, že je třeba řešit sucho. Oni tam měli připravený chudáci, To zase je o mozku, jo, protože v okamžiku, kdy budeme řešit sucho, v okamžiku, kdy fakt prší a pustíme na to 3měsíční reklamní kampaň, ono 3 měsíce prší, tak se nedivím, že ti lidi jsou z toho, oni nejsou možná hloupí, oni dokonce i ví, že to je nesmysl, ale jim se nelíbí prostě ta blbost, jako jo, ta lidská hloupost, taková ta neschopnost zareagovat na to reálný vývoj a prostě tu kampaň pustit až o 3 měsíce později, anebo prostě ji upravit, jako ano, teď nám prší, ale pozor, 5 roku, 6 roku, tady máme hrozný problém a máme dluh. A to je to, o čem se musíme pobavit. Povrchová voda, podzemní voda. Povrchová voda nám to určitě pomohlo. Pomohlo to samozřejmě přírodě, to znamená lesům. Lesy obrovský rezervoár vody, který když nasaje vodu, tak prostě je to víc než nějaké přehrady, to samé pole. Ale nepomohlo nám to systémově, protože systémové řešení není jenom to, že nám bude pršet zhora, jednou za čas nějaký přívalový déšť přijde, ale že budeme schopni reagovat na zadržení vody, že budeme schopni řešit to, aby vám voda neotekala z polí spolu s hornicí, a že budeme schopni prostě udělat remízky, zmenšit osevní plochy, udělat zastínění, které kdysi bylo obvyklé u těch pory. To znamená věnovat se náležitě půdě,
kde se místo šíleného hnojí a těžké techniky a orání až pod ornici prostě začne řešit opravdu kultivovaná správa půdy. O tom nejsem úplně takový odborník, něco o tom vím, rozumím tomu, ale nemám tu drzost se k tomu jako do detailu vyjadřovat. Tohle fakt by měli udělat lidé, kteří jsou odbornice. Věřím tomu, že 90% politiků, které já znám, teda tak ti by o tom začali odborně vykládat spoustu věcí. Ale co se týká toho našeho problému, tak ten je daný tím, že změnila se skladba dešťů, změnila se její hustota a změnil se i systém toho, jak byla schopnost vlastně ta příroda tu vodu zadržovat. Hodně jsme tomu pomohli my v 60. letech, 70. letech úpravou korytaře řek, melioracemi a tak dále. To je opravdu široká problematika. Ale podstatné je, že tím, že nám 5 roků nepršelo, tak podzemní zdroje vody máme velmi nízké. A to, že teďka pršelo, ne že by tomu vůbec nepomohlo, ale nemohlo vyrovnat tu disbalanci těch 5 let proti tomu 1 roku. To znamená, pomohlo nám to teď, tak jak jste to řekl, ty stromy, které mají na povrchu kořeny, tak ty měli z čeho pít, tak ty, které byly jakž tak schopné, tak ty se zpamatovali, každý to vidí na zahradě, každý to vidí prostě i na těch lesích, když jedete, ale pozor, když jedete opravdu i na té dálnici, se podívejte se, kolik je tam borovic uschlých. Ty deště nezachrání, ty stromy už jsou pryč. Jo? A samozřejmě je to problematika. Ty se právě říká, že je hrozně levné uhlí právě kvůli polomům, kvůli líkožrotům samozřejmě, kvůli kůrovci, ale samozřejmě právě kvůli těm seslým stromům. A těžaři je samozřejmě těží, potom nějakým způsobem zpracovávají do toho uhlí a že je právě hrozně levné uhlí, když je tedy méně kvalitní, ale je prý hrozně levné uhlí teď tuto topnou sezónu. Na rovinu to netuším. To bych se teď vyjadřoval k něčemu, o čem nemám šajnu. Já jsem zaslechl nějakou reportáž v rádiu, tak jenom to mě napadlo. problém je skutečně toho, že já si myslím, že i teď, když nás lidé poslouchají, tak většina lidí, kteří nás poslouchá, tak si řekne, jo, on opravdu říká pravdu, já jsem se na to díval zkresleně. Já jsem si neuvědomil, že nám tady třeba 7 roků jsme pořádně neměli zimy. Jo? Není to jenom o létu, jo? Že jsou vyšší teploty, že jsou větší výpary, to je jedna věc. Ale a víc fouká, ale druhá věc je taky, jak to vypadá v zimě. V zimě vždycky tyhle ty srážkové věci, ta pomalá tající sněhová pokrývka, která bývala, já si pamatuju uhelné prázdniny, já jsem už dost starý, abych si pamatoval takové věci, tak prostě tehdy to bylo tak, že když ta sněhová pokrývka 2 měsíce postupně roztávala v nahorách, tak pořád zásobovala ty potoky, pořád přidávala tu vodu, která byla třeba. Takže i život v těch řekách v tom měl nějakou jiný životní cyklus a fungoval. Když to dneska je to tak, že já si pamatuju, že jsme dělali fotky někde z jeseníku, teď řeknu v březnu, a potoky, které normálně tekly, byly suché. Jo? To znamená opravdu pozor na to, aby nás ten 1 rok nevyřešil, neuchlácholil. Je třeba řešit vlastně, kdyby už dneska oba dva extrémy, to znamená přípravu na povodně, které jsou dané tím, že přijde velká srážková oblačnost v krátkém časovém úseku na nějakém lokálním místě. A na to nejde být úplně připraven, ale u těch velkých měst, jako tak tam se na to připravit prostě dá, aspoň částečně, upravami tuku a protipovodními opatřeními. A druhá věc je to sucho, a to je zadržení vody v krajině. A tady řeknu ještě jednu věc úplně nakonec. Musíme si uvědomit jednu věc. Objem zadržené vody, kvalita té vody, dodávka, čistota, jistota, že vůbec bude, její prostě čistota z pohledu pesticidů, plastu, jedu, hormonální antikoncepce, to všechno, prosím vás, je přímo úměrné objemu peněz, který do toho budeme investovat. A pozor, ty peníze vždycky zaplatí jen a jen občan České republiky. Žádný koncern, žádná investiční skupina, žádná finanční skupina, žádný oligarcha a žádný politik. A proto, a to je to, čím bych možná i chtěl i skončit, možná ani čím bych jsem si to uvědomoval, a proto je strašně důležité jedna věc. Ten systém musí být nastaven ve prospěch lidí, protože ty lidi ho financují a ne ve prospěch koncernu, finančních skupin a oligarchů. A bacha, v tom případě se o to ti lidi musí zajímat
už se zajímají, ta příroda je k tomu nutí, ale prostě selský rozum, co je důležitější, prosím vás, dívat se na tisíci seriál, tisíce nějakých dílů z nemocničního prostředí, z kriminálního prostředí a podobně, anebo vědět, že mi zítra voda poteče. Jo, nebo bude stát opravdu rozumnou cenu. A ti chlapi, nebo ti lidi, kteří jako tohle to vnímají, tak ti by mohli pomoct, ti by měli se začít starat o tom, jak to u nich funguje, a když zjistí, že to nefunguje, tak buď se přijít na radu, nebo se domluvit a začít prostě po lokálních stránkách tlačit na ty politiky, že to musí napravit a jdeme do toho. Prostě tohle je cesta, kterou jdeme přes nadační fond. Přidalo se 30 tisíc lidí. Měl jsem teďka konečně přednášku i v té sněmovně o nevymahatelnosti práva s paní Vitáskovou. Za to chci i tady poděkovat, pokud máte reportáž s ní. Lidi, podívejte se i na to, co dělá paní Vitásková a Institut Aleny Vitáskové a zjistíte, že už se tou cestou k té nápravě jde, ale všichni ti lidi potřebují pomoc a hlavně to, abyste to sledovali. Takže vám chci poděkovat, že jste tady. Vám, pane Vítku, chci poděkovat za to, že to pořádáte tyhle ty věci, protože si myslím, že pro lidi energetika, právo, spravedlnost, voda, to je základ úplně toho, aby to tady vůbec fungovalo. Já si myslím, že do toho je právě potřeba hodně bušit a velmi často bušit právě teď, když jsme po volbách a máme tady čas, lidé už nejsou tak hecovaní právě v rámci těch různých frází a proklamací. S Alenkou Vitáskovou tady samozřejmě děláme pořady každý měsíc velmi často i s lidmi kolem institutu Aleny Vitáskové, včetně tady vás, takže to jdem na okraj. V rámci toho deště a sněžení doufejme, že tady v rámci té vody, která bude absorbovat do půdy potom v rámci jarního tání, tak doufejme, že bude hodně sněžit z pozice dnešní zimy, tak aby opravdu ta zásobárna vody, kterou jsme horko těžko dostali tak trochu během tohoto léta, tak aby nebyla příliš brzy vyčerpaná. Vy jste hovořil o uhelných prázdninách, co jsem si tady udělal poznámku, tak vy si pamatujete uhelné prázdniny. Dnešní mladí potom, až budou svým vnukům vyprávět, jo, to my si pamatujeme covidové prázdniny třeba. Tak to jo, je jo, tak to určitě přijde, to se vsadím, že ano. Možná, možná. Ale když hovoříme o tom suchu, které je nejhorší za posledních 500 let, co lidstvo zažilo, když ale tvrdíme, že vegetaci to sice prospěje, ale do hloubky půdy se voda nedostane, je zažehnané to 500 leté sucho, nebo je to jenom krátkodobá úleva a to nejhorší nás teprve čeká? Já vím, že ono je velmi nepopulární malovat čerta na zeď, jak jsme si řekli, lidé, když vidí, že prší a prší intenzivně, ale je dlouho, tak mávnou rukou, mají pocit, že se snažíme dělat z komára velblouda, ale mně to přijde, jako když stojíme uprostřed přechodu, vidíme, že se to auto na nás řídí. Ono sice trochu třeba zpomalí, jo, ale neje významky toho, že by chtělo zastavit. Maximálně trochu brzdí, ale neje významky toho, že by chtělo zastavit. Stále se na nás řídí to auto. Nemáte z té situace také takový pocit? No, já si myslím, že ten pocit je správný. Fyzicky, a to není pocit, to je realita. Dívejte, všichni dneska už jako zaregistrovali, že tajou ledovce. Tání ledovců znamená změna teploty oceánu a tím změna proudění oceánu. Změna proudění oceánu znamená jiný systém odpařování vody, jiný systém odpařování vody znamená jiný pohyb větru. Jiný pohyb větru znamená jiné srážky, jiný systém pohybu větru, než na co jsme byli zvyklí, a tím pádem změna klimatu. Tím jsem vysvětlil celou klimatickou změnu těmi, já nevím, čtyřmi větrým podmínečními. Jo? A toto... Kdybyste byl šikovný, tak byste na to mohl čerpat milionové dotace. Ideálně by bylo, kdyby někdo podpořil nadační fond ve formě, i třeba za tuhle tu definici. Já myslím, že lidi to podle mě chápou, nemusíme to dál rozebírat. Normální soudný člověk si toho je vědom, to, co jsem teďka řekl, jenom to třeba takhle není schopen za sebou poskládat. Jo? Ale reálně je to tak, že prostě toto tady nastalo na té planetě. Možná to částečně nastává pravidelně, jo? To zase ten pohyb vody, já jsem viděl dobrý dokument k tomu, prostě ten tady byl, že se to posouvá víc do vnitrozemí, zase vyschne, zase posouvá, to není něco, co ta planeta tady je hodně dlouho, na rozdíl od nás, a my si někdy myslíme, že všechno ovlivňujeme my, a zase jako já prostě myslím, že proti přírodě naštěstí ne, a když tak příroda si to s náma vyřídí, pokud se nebudeme chovat s pokorou, takže nás k té pokoře dovede, možná jedna z věcí, která je i příznačná teď, co se děje, ale vrátím to k té vodě a k tomu přechodu. Ten stav, že to auto se řídí, že ta klimatická změna nastala, prostě nastala. A to, že sem tam ty větry jako jsou fajn a pak zase nebudou, já si myslím, že se bude ta situace dále zhoršovat z pohledu, jak kdyby do, a proto se musí hodně investovat do těch věcí kolem
zadržení vody v krajině, protože my jsme taková střecha, kde nám všechny, nám tady nekončí žádné moře, nic tady nemáme, všechny ty, ta voda teče prostě do řek. Teče pryč, ano. A tohle je věc, kterou jsme neřešili v 70. letech, protože prostě té vody bylo dost, pršelo dost a pršelo ještě k tomu pravidelně, jo? Že to bylo rozloženo třeba do 4 měsíců a ty srážky. Ony to srážkově je v podstatě v úhrnu, neříkám, že úplně, ale skoro to samé, jenomže to padá najednou. Na jednom místě, o to víc to rychleji zhrčí pryč a my jsme ještě k tomu tam, kde to původně bylo možno, že by to zůstalo na těch polích, a nebo v nějakých meandrech a tak dále, tak my jsme to vyrovnávali, protože vody bylo dost. A s těžkou technikou se špatně jezdilo po rozbahněném poli. Jo. To bylo logické, to nebylo úplně jako všechno, že lidi, komunisti, že byli dementi, já to slyším. Tohle to jsem slyšel teďka nedávno, že komunisti byli dementi, protože melioravali. A já říkám, prosím vás, a jak byste chtěl zajistit, tehdy se řešilo hodně potravinová soběstačnost a podobně, jak byste chtěl. A pozor, to dávalo zaměstnání lidem, nebylo to úplně všechno úplně od věci. Starali jsme se o půdu, starali jsme se o lesy, starali jsme se o zemědělskou výrobu. A tak oni museli, protože prostě by se tam nedostali s tou technikou. Jo? Ve své době to mělo své opodstatnění, ale dneska nemá. Takže se to musí napravovat a teď je otázka, jestli se to napravuje řádně. A poslední věc, kterou bych k tomu řekl, je stav, který my jsme teďka hodnotili, nabídka nebo návrh vládního usnesení nebo návrhu zákona, ústavního zákona na ochranu vody, která je pro mě je prostě zoufalstvím, protože místo toho, aby jsme řekli všechny peníze, které vyprodukuje to vodárenství, vrátíme zpátky do toho vodárenství a pokud bude něco chybět, tak do toho dáme ze státní kasy. Tak oni vůbec neřeší to, že nám z toho odtékají miliardy do zahraničí a říkají, budeme stavět přehrady. Ale bez čísel, bez hodnocení, to jsme řešili v tom minulém svém rozhovoru, takže já to tady nechci úplně rozvádět, ale logika je taková, že prostě, jak jsem říkal, že vedení těch politických stran to nechce řešit systémově, tak já jsem zděšen z toho, že opravdu ani v době, kdy máme tuhle tu situaci, kdy nám v tom odvětví chybí peníze, tak oni řeknou, budeme stavět přehrady. To znamená, ze státní kasy vytáhneme další peníze z kapes občanů, postavíme přehrady, postavíme ty čistírny, postavíme zadržování toho a ono to všechno zase bude sypat peníze těm koncernům. Tak to snad ne, jako jo. To už jsme 30 let po revoluci a házet tohleto na něco na komunisty nebo na covid, jo, teď jako v Praze zvýšili cenu vodu, protože byl covid. Tomu se budeme věnovat příště, ano, to no. Chci probírat příště, to je velmi důležité, ale ten prostě, sedník, ten sedník v podstatě neucpáváme. No ne, my místo, aby jsme prostě si řekli tak a dost, jo, víme, byla to blbost, tak tam, kde to byla blbost protiprávní, tak tam ji zružme a požádejme o nápravu a o odpovědnost těch lidí, případně o vrácení neoprávněného obohacení, tak to by bylo v pořádku, ne? A tam, kde to teda nejde, no tak dobře, tam třeba to nebylo protiprávní, no tak se to vyřeší tím, že se to prostě upraví legislativa tak, aby pro ty koncerny nebylo výhodné tady u nás kšeftovat s tou vodou. Tak si to, oni nám to rádi prodají, když budou vědět, že prostě si vydělají 1% z nějakého obratu, a ne 7% a ještě k tomu ze všeho a podobně, jo? Že s tím, že si tam budou hrát na servisní, na provozní a já nevím, na jaké modely. Ano, jo? Ano. No, jenomže to by musela být politická vůle a politická vůle vzniká z čeho? Z veřejného mínění. A veřejné mínění vzniká z čeho? Z informací. Takže udělejme to, aby lidi měli informaci, dejme dohromady lidi a bouchneme do stolu. A pak bouchneme šampaňské možná, když se to podaří. A, ale až to bude hotové, jo, ideálně bouchám, když to bude opravené. Ještě úplně poslední věc, vy jste zmínil právě ten jeseník. A na to bych se chtěl zaměřit úplně nakonec v rámci poslední otázky. Co třeba lesy, které se na mnohých místech masivně kácejí kvůli líkožrotům, ale hlavně kvůli kůrovci. A když k tomu přidáme chybějící srážky během těch posledních 5 let, výjima tohoto roku, tak ty třeba zase dříve před lety přispěly k rozpadu lesů v nízkém jeseníku. Takže pokud nemáme souvislé zalesnění, tak těžko můžeme počítat s tím, že ta vodní bilance, myslím ta podpovrchová vodní bilance, se nějak výrazně zlepší. Jasně. Jo. To říkáte úplně přesně, problém je tady dvojí. První věc je samozřejmě kůrovec, řešení toho, že jsme tady vysadili sice rychle rostoucí, ale je monolitní kultury, které prostě při té změně klimatu při povrchových kořenech mají obrovský problém a tím, jak je sucho, tak jsou ještě ty stromy oslabené o to víc nachylné k tomu, o čem se bavíme. To je jedna věc. Ale zase rychleji rostou a třeba si mají žně, ale ano, v podstatě tomu suchu to nepřispívá. A děláme no, biznis, zase, biznis předvádá nad zemědělstvím. Když se podíváte na některé ostrovy,
v řecké nebo ty historické, tak zjistíte, že biznis převládal výstava lodí a biznis a obchod převládal na tom a dneska na těch ostrovech nikdo nežije, jo? Protože tam prostě je, se spláchla ornice a není tam možno žít. Takže jasně. Jestli se zblbneme, jestli jediná priorita nebo jediné hledisko života člověka se smrskne na to vydělat co nejvíc peněz, tak tady dlouho nebudem. A myslím si, že tím bychom mohli i skončit, protože ano, fyzicky ano. S tím lesem je to prostě úplně stejně. Jo? Teď určitě jste zaregistrovali akce, kolik se vysadí stromečků, kolik bude toho. Já jsem pro, prosím vás, ano, jsem pro, ale já tady kousek od sebe ve Svědnově mám les, kde chodím do toho lesa pravidelně se psama. A minulý, na jaře jsem tam narazil na lidi, kteří tam vysazovali stromky na planinu, kdy předtím ty stromy všechny vykáceli. Mám v rodině, prosím vás, dendrologa, který žije v Austrálii, přednáší po celém světě, takže ten, když tady byl u nás a procházeli jsme tady lesy, tak ten mi říkal, tohle to bude za 5 let pryč, tohle to bude za 6 let pryč, toto bude za 10 let pryč, jo? Protože už teď je to nemocné, jo? Takže to jsem fakt tehdy, ale já jsem mu fakt nevěřil, já jsem mu říkal, prosím tě, to ne, tohle, ten strom je v pořádku, já vím, že tady máme kůrovec, ale tohle tak ne, no, uvidíš, a už je to tady. A pozor, na těch planinách vysazovali stromky a já jsem za těma chlapama šel a říkal jim, chlapi, já nevím, jak máte zajištěné zalívání těch stromků, když už to tady je. A ten chlap mi říká, podívejte, my jsme dostali úkol to zasadit. My jsme na to dostali, obec prý na to dostala nějaké dotace, takže máme sadit. Já si o tom myslím to samé, já jsem na něj fakt zíral a zíral jsem jako asi i dost nepřátelsky a on se na mě díval a viděl, že jsem jako nepřátelsky naložen, protože když mi někdo řekne, dostal jsem úkol, ale přemýšlím u toho. A já říkám, a nestalo by za to se domluvit s těma chlapama a třeba nějakou cisternu a jednou za týden tady na to páry slunko. Prostě to, ten třetina z toho bude mrtvá prostě do 14 dnů, jo? Nebo do týdne. A on mi říkal, stalo. My jsme dokonce i něco takového říkali, ale na to jsme dotace nedostali. Jo, to znamená, prosím vás, tohle si myslím, že je obrovský problém. My řešíme to, aby jsme splnili čárky a plníme svazácké úkoly a pětiletky. Teď to přeháním trochu, ale myslím, že mi rozumíte. Ale nepřemýšlíme rozumem. A je zasadit strom, B je ho 3 týdny, 14 měsíc zalívat, jo? Aby se chytil, ať může potom fungovat z těch srážek, které naštěstí potom přišly. Takže jsem se možná spletl, jo? Že třetina nebude mrtvá, nebo třetina přežije, možná přežije polovina, ale díky tomu, že pomohlo to počasí, jo. Ale kdyby nepomohlo to počasí, a teď vemte, kolik stromků se kde sadí, lidi si s tím dají tu práci, lidi přijdou, mají pocit, mají ten dobrý pocit a oni tam přijdou za 2 roky a to pole bude prázdné. Z těch lidí vysajete veškerou energii, chuť něco řešit, protože oni pak pochopí, že to byla jenom prostě reklamní kampaň na to, aby se prokázalo, že stát prostě vysadil, já teď řeknu, 1 000 000 nových stromků. Teď jsem viděl 10 milionů, že je nějaká akce, že lidé se snaží vysadit 10 milionů stromů. Jeden člověk, jeden strom. Jo? Vynikající nápad. A já říkám, dosaďme 10 milionů stromků, výborně, a zajistíme těm stromkům prostě 2 roky vodu. Nebo půl roku vodu. Přesně, jo? Přesně. A v tu chvíli se dostáváme k tomu, kde vezmeme tu vodu a zjistíme, že ty lesy, vody, půdy, to spolu absolutně propojeno a když někde začneme to šulit a začneme z toho dělat biznis, jenom biznis, který je za tom, že na tom někdo zbohatne, tak prostě říkám, do hrobu půjdeme všichni s holou zadnicí, jo. Pokud tedy náš život budeme soustředit na to jediné kritérium a to, jak vydělat co nejvíce peněz, tak opravdu tady příliš dlouho nebudeme a tím bychom právě mohli náš dnešní pořad ukončit. My jsme tedy probrali fakt Prostějov, my jsme probrali vodárny v Chrudimi a my jsme probrali také soud, poslední soud, který se nesl v rámci Kladno-Mělník, vodárny Kladno-Mělník, kde to bylo také velmi zajímavé. A zabilancovali jsme tak trochu, poohlédli jsme se za dnešním létem, deštivým létem, českým létem 2020. S výhledem, s perspektivou do budoucna. V příštím pořadu se můžeme třeba podívat také na to, jak se nás gauneři v žoldu cizáckých korporací snaží přesvědčit o tom, že musí zdražit vodu kvůli koronaviru, protože například v Praze prý klesla její spotřeba. Prostě nehorázná drzost. Tak o tom si povíme třeba v příštím pořadu, samozřejmě i v rámci vašich otázek, které můžeme nazbírat, další podněty o vodě, třeba i od vás, tak nám prosím pište do komentářů na YouTube kanále nebo na redakční
e-mail Svobodného vysílače Studia Tapin Rádia. Pokud máte dotazy, které se týkají vody, náměty, postřehy, doplnění otázky, pište pod tento pořad na YouTube, lajkujte, prosím, sdílejte. Dostávejme téma vody mohutně mezi lidi, protože to je velmi důležité. Já tedy se s vámi loučím, moc vám děkuju, že jste k nám přišel a obeznámil jste nás o dalších aktualitách ohledně boje za získání, zpětné získání zisků z vody do českých rukou. Odborník na praktiky koncernů, nájezdníků a ekonom, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, Radek Novotný, byl hostem u nás na Svobodném vysílači. Radku, moc vám děkuju a těším se příště. Hezký večer. Taky děkuju. Já možná řeknu ještě jednu věc. Jestli po tomhle rozhovoru někdo z vás bude mít pocit, že chce něco udělat, tak vás poprosím, abyste podepsali petici Voda je život, kterou už projednáváme v Senátu. Ona je na stránkách www.pravdaovodě.lomeno petice. Ona už je sice projednávána, ale podepsalo ji řádově 30 000 lidí a víme, že to ti senátoři berou vážně. A na rovinu, když tam bude 50 000, 100 000, tak to budou brát ještě vážněji. A to je to, co my potřebujeme. Ty politiky, ty rozumné probrat, ty chytré, ty, kteří už s náma spolupracují, ty už jako to je fajn. Ale oni potřebují zbudit těch 90% těch, kteří o tom moc neví a potřebují k tomu nějakou pobídku. A pobídka pro politika je veřejné mínění. To znamená, poprosím vás, jestli vás to, co se bavíme tady, jestli vám to dává samozřejmě smysl a fandíte tomu, tak pomoct může úplně každý minimálně tím, že podepíše tu petici. Podepisuje se jenom na internetu, už není třeba nikde nic posílat, protože už se o ní jedná v tom senátu. A samozřejmě, že ten rostoucí počet ty politiky bude nutit každý ten papír, který tam předložíme, kterým budeme argumentovat a já o tom budu komunikovat, určitě se budeme o tom bavit i tady, jak to probíhá. Takže budete i informováni a vlastně tím pomáháte sami sobě. Určitě, na to se obzvláště těším, jak tato problematika nalezne odezvu na půdě Poslanecké sněmovny, respektive Senátu, tedy horní komory, tak na to se také obzvláště těším a to bude třeba nějakým dalším tématem příštího pořadu. To by bylo tady všechno, nezapomeňte, milí posluchači, pravdaovodě.cz/petice, to je stránka, na kterou prosím klikněte a podepište petici, aby opravdu jsme vyvíjeli vyšší tlak na politiky, kteří samozřejmě chtějí být zvolení, chtějí na té své židli sedět co nejdéle. Tak ano, ať sedí, ale ať si to zaslouží od nás. Musíme k tomu donucovat a právě podpis této petice je jedním z těchto nástrojů. Takže to by bylo všechno od mikrofonu a zdravý Vítek. Já vám přeju hezký večer. Prosím, přihlašte se k odběru tohoto kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače na stránce youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. Máte tady takové červené tlačítko v horní pravé části obrazovky, takže na něj klikněte. Prosím, přihlašte se k odběru, abyste nezmeškali další pořady s dalšími exkluzivními hosty u nás na Svobodném vysílači, včetně Radka Novotného a dalšími hosty v rámci našeho vysílání. To by bylo všechno. Já se s vámi loučím, zdraví vás Vítek od mikrofonu a přeju vám hezký večer a příště se s vámi těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.